Čau, kumilky na zadu lidi, zdravím vás i na dek a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 15. Jak jsem se zamkla v Tescu na záchodě. No, já vím, už je samo o sobě i dost jiný, jak jsem se tam mohla zamknout, když tam přece nebyl žádný normální klíč. Možná kdysi, hodně dávno, před takovýma 30 letama, možná nic. Dneska v moderní době je jasný, že je tam ta záklapka. Kde pa? Stalo se to totiž v roservisě 9, když mi bylo 6. A to bylo poprvé, co jsem se jako řekla, že zkusím teda na tom záchodě se zalígrovat. Protože já vždycky předtím normálně vlezl na záchod, nezamykal jsem se, řekla jsem přece, co pamatuju, když sem někdo vleze, tak jsem přece jenom malý dítě, ne? Teda takhle chytro jsem si to neřekla, prostě mě nikdy nenapadlo se zamknout. Tak jsem teda šla na ten záchod. A pak mi prostě nedošlo, že tu záklopku mám otočit na opačnou stranu, než na tu, kterou jsem to otáčela, když jsem se zamykala. No. A pak po nějaké chvíli nastávala ta chvíle. A pak už přišla taková věta na řadu. Ty, co potom dělá tak dlouho ta Šárka? Ona je asi na velký. No jo. Pak. To bylo o 10 minut později. A pak. O 20 minut později. Ty, já se tam musím podívat, to prostě nemůže být normální. A já už normálně začala se obržet, to je taková prostě nepředstavitelná teďko situace, já úplně zoufala jsem byla, jsem říkala, ty tady pomoci, já tady umřu. Já do smrti skončím uvízla na záchodě, ty říkám, ta představa. Jak tam uvíznu na záchodě a oni mi budou strkat jídlo mezi tou škvírou. Jo. Ale jak bych chodila do školy? Jo, taky by mi tam dávali pracovní sešity a prostě takhle žila bych na záchodě. No život na záchodě, to by byl teda fakt sen teda. Prej, tak s tím otoč. Prej, ale já nevím, ono tady, nebo se to zaseklo. A taková panika prostě. Tak jsem to teda otevřela konečně, protože já to pořád dala na opačnou stranu. Tak jsem teda to otočila doleva nebo doprava, to já už nevím prostě na tu opačnou stranu. Celá ubolela jsem vylezla a pak úplně ježišmarja. A já říkám, v tu chvíli, když se to jako člověku stane a neví co s tím prostě, protože to dělá prostě poprvé, tak prostě ten šok jako, že tam zůstane zamčený, to je prostě říkám nepředstavitelný. A jestli se vám to teda ovšem, když jste byli malí, nestalo. A já říkám pak svatkám, zase se sice ubrečená jsem vylezla, ale živá a zdravá. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.